Ahoj, já jsem Míša z Třeje Outdoors a v tomhle videu si ukážeme, jak rozdělat oheň. V prvním místě, než se pustíte do rozdělávání ohně, je důležité zjistit, jestli na tom místě opravdu smíte oheň rozdělávat. Pokud ano, tak nás zajímá, jestli zde už je ohniště, které můžeme použít, anebo pokud není, tak si ho vytvoříme. Já na to ráda používám takovouhle lopatku, kterou vždycky na výletě mám. S tou si vyhloubíte díru přibližně 50 na 50 a pokud je na místě i tráva, tak se snažte tu díru vyhloubit i s drnem. Takže si vykopeme jamku, kterou podobně jako tady ohraničíme kameny. Rozdělávat oheň je dobré na místě, kde je dostupná voda, aby v případě potřeby bylo možné rychle oheň uhasit. Ohniště si teda ohraničíme a prostor vyčistíme od hořlavých předmětů. Určitě dávejte vždycky pozor dodržovat nějakou minimální vzdálenost aspoň 2 metrů od stanu, protože stan je velmi hořlavý a mohl by se snadno znítit. Tady ale na tom místě ohniště máme, takže budeme využívat ohniště stávající. Typ ohně si vybíráme podle toho, k jakému účelu nám bude sloužit. Obecně jako táborák se nejvíce používá tvar TP, ale pokud byste si naplánovali na ohni i vařit, tak je lepší vybrat si oheň, který vytvoří jakoby uhlíky, na kterých potom můžete vařit. To TPčko dává více světla, ale to vaření může být obtížnější. Co se týče ještě velikosti ohně, tak spíše udržujeme menší. Oheň potřebuje 3 základní věci, to je takový trojúhelník. Za prvé kyslík, za druhé palivo a za třetí zdroj tepla, něco, čím ten oheň rozděláme. Většinou, pokud se vám oheň nedaří rozdělat, tak je to právě z důvodu toho, že buď to má málo kyslíku, a nebo málo paliva. Důkladná příprava předtím, než se vůbec pustíme do samotného podpalování, je klíčem k úspěchu. Jak tady si můžete všimnout, tak my jsme si nazbírali poměrně velké množství různých tlouštěk větviček. Nejprve teda potřebujeme větvičky, které jsou asi tak tlusté jako hrot tušky a těch si nazbírám přibližně takovéto množství. Potom pokračuju větvičkami, které jsou asi o tloušťce prstu a zase alespoň takovéto množství a pokud chcete být opravdu důkladní, tak celou náruč. A poslední na řadu přijdou větvičky, které jsou přibližně tak tlusté jako vaše zápěstí a těch doporučuji nazbírat si tak po koleno, abyste potom už mohli opravdu si užívat ohně a neodbíhali hledat hlavně třeba potom další materiál. Oheň můžeme rozdělávat několika způsoby. Já tady mám připravené sirky, taky se hodí zapalovač, anebo tady mám i křesadlo. Asi takový nejjednodušší podpalovací materiál je pepo, tuhý líh. Pokud chcete to mít trošičku těžší, můžete zvolit papír, anebo pokud opravdu chcete využít přírodní materiály, tak nejlépe březovou kůru, kterou si můžete naloupat na úplně tenoučké vrstvičky, které se potom nechají podpálit třeba i tím křesadlem. A ještě takový můj oblíbený materiál je smůla, kterou když se vám podaří zapálit, třeba tou sirkou, tak slouží jako takové přírodní pepo a vydrží hořet i delší dobu, takže ty malé větvičky potom mají větší šanci chytit se. Jakmile se nám oheň podaří podpálit, tak pořád kontrolujeme přísun kyslíku a přísun paliva. A taky neblbnout kolem. Pozor, když budete sušit nějaké ponožky nebo boty, aby se vám nevznítily, protože byste neměli v čem chodit. Jakmile oheň dohoří, už tam nejsou žádné žhavé části, prolili jsme vodou, tak ty ohořelé zbytky třeba druhý den roztrousíme po okolí a navrátíme drn, který jsme si nechali stranou, na místo a vlastně kompletně zahladíme stopy, aby to vypadalo jako, že tam nikdy nikdo netábořil.